Když jdou na mužskýho léta, což se může stát i nám, když se čáry v jeho tváři podobají roklinám, když má duši hodně popsanou, jen torza lásek zůstanou a jeho řeka míří kuský víc. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Vítám vás u nás doma, v mém rodném, skoro rodném Karlíně a chtěl bych vás pozvat k nám do bytu s Olinkou tady. Irenku jinak řečeno, já říkám Olinka, ne, jako Valdemar říkal svý manželce, tohle je manželka Irenka. Přátelé, pojďte za mnou. Dobrý den, vítám vás. Je doma. No a asi by bylo dobrý začít od začátku, že jo. Asi jsem se narodil, že jo, tím to všechno začalo. Bylo to 5. listopadu 1946 v Ostravě, v nemocnici ve Vítkovicích u kostela Petra a Pavla, kde mě pokřtili jako svatý Vladimír. Vlastně Vladimír Pavel Nerušil, takhle jsem pokřtěný po babičce Pavel. I když mě křtil kmotr Jaroslav, ale to nevadí, takhle to prostě je zapsané. No a dětství jsem vlastně prožil v té Ostravě do 6 let. To bylo takový zajímavý město, říkalo se tomu ocelové město republiky, protože tam byly hutě, doly, železárny, slévárny, ocelárny, no prostě úplně všechno. Ale co na tom mě zaujalo jako kluka 5letýho, že vždycky v 10 večer vylejvali z těch sleváren a oceláren tu strusku, což bylo žhavý železo, takový to odpadkový, protože se dělala kvalitní ocel, že tak ten odpad se vylejval. A to nebe, to bylo rudý. To bylo jak na jiný planetě, jako na Marsu. Prostě v 10 večer se rozsvítilo nebe a bylo rudý. No a my a kluci bláznivý potom samozřejmě ve dne jsme lezli na ty haldy toho těch ingotů železnej a stružsky, no a opřel jsme si nabili hubu, když někdo sjel, tak jel potom železe až dolů, takže ho celý odřenej doma jsme ještě dostali vejprask, že jo, jako správní chlapci a maminky se o nás starali, hlavně o mě se stará babička, která mě tenkrát vychovala a vlastně to je taková červená niť, mým životem se táhne babička a moje maminka. Nebudu říkat těch ostatní ženy, jo, ale tyhle dvě ženy vlastně nade mnou stojí snad někde v nebi a drží nade mnou jako andělé ochranou ruku. No a v 6 letech potom se naše celá rodina teda odstěhovala do Prahy. No to bylo něco, protože jsem z nějaký Ostravy ocelový se dostal mezi Pražský hrad, Vyšehradno, my koukali na tu Prahu na pohádku. Ale co začalo, já byl blázen do kina a do filmu. A já jsem se těšil vždycky v sobotu, my dostali z bráchu 3 koruny a šli jsme do kina Atlas a tam dávali filmy pro děti, ale za korunu jeden lístek, za korunu druhý lístek a 3. korunu byly 2 eskimá za 50 lířů. A takhle jsme trávili soboty, neděle jsem neměl rád, to jsme museli chodit na výlety, vždycky v tramvají nakonec to stál tou mámou, máma udělala bábovku, čaj, jo, my jsme tady deku, s tátou jsme kopali fotbal, no a takhle to bylo to moje dětství. No a pak to šlo, v 16 letech jsem nastoupil v Karlíně, potom na gymnázium. Tam už jsme byli trošku frajeři, už jsem si nechával tak lehce růst fousy, i když se to těm profesorům nelíbilo. No ale to už Valdemar Matuška řádil v rokoku. Strašná hvězda, zlatý slavík v té době a tak dále. No a já jsem se prostě absolutně do něj zamiloval, když jsem slyšel ten jeho krásný barevný hlas, to mě oslovilo a já jsem chtěl být Valdemar Matuška. Začal jsem zpívat jeho písničky, no a spolužáci mi dali přezdívku Valda v 17 letech a tý jsem se do dneška už nezbavil. Tak přezdívka Valda, no a tak jsem se zamyslel a rozsvítilo se mi přímo v hlavě, a řekl jsem si,
že bych tím Valdemarem skutečně mohl být. No a v 19 letech jsem si koupil kytaru, takovýhle kovbojský boty, který nosím po 60-70 let nebo kolik, já nevím. A začal jsem hrát a zpívat ty písničky Valdemara Matušky. Jiný jsem nespíval. To bylo takový zajímavý, že vždycky jsme přišli jako kluci do hospody. Kluci tam hráli Na okoře cesta, ale tyhle ty tremské písničky, a já jsem začal zpívat To všechno odnes čas, nebo já nevím. Prostě nějaký písničky od toho Matušky, a to bylo takový divný, že protože to tak běžně se v hospodách nehrálo. Ale ty lidi si na to zvykli, no a vlastně mým prvním pódiem se staly ty hospody, a ty byly dlouhá léta. A já na to strašně rád vzpomínám, potom už jsme byli partička taková, která hrávala v hospodě za pivo a za guláš, to byly naše první honoráře, to jsme se cítili jako hrozný frajeři. Já zaspíval písnička, přišel frajer a dal mi paňáka rumu třeba, nadarmo, on mi ho objednal, nebo pivo. A když těch pivů bylo pět, já říkám, mě už je blbě, já bych si nějaký jídlo, tak si dej guláš. No a takhle to šlo léta, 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 až někdy do toho roku 1999. Já měl moře kamarádů v muzice, co dělali v kapelách, ale nikdy jsem to profesionálně nedělal, protože jsem se na to nějak necítil. A jednoho krásného dne, tak jsme taky hráli na Grébovce s Pavel Liška, tam nějakou kapelku, a jsme tam pravidelně hráli, a on řekl, hele, ty docela slušně zpíváš, měl by si to zkusit, ale jinak to nejde, než jít do nějaký soutěže. Jako prosím tě, já v 53 letech půjdu nějaký soutěže. A on mě tajně přihlásil do soutěže v televizi, běžel takový Caruso show. Dělal to tenkrát Otakar Brousek mladší, to moderoval. A to koukal. A on mě tam přihlásil a oni mi najednou pozvali nějakou pozvánku, abych si řekl písničku, kterou tam budu zpívat. No tak jsem jim napsal kladivo a oni mi poslali základy. A druhý den se šlo do té televize. No. Tak to tam začalo, prostě já jsem si předtím dal asi 12 Heinekenů, protože jsem byl vynervovaný v televizi poprvé před kamerama. A on tam byl takový člověk, který zpíval Karla Gotta, zpíval písničku Paganini. No a on to vyhrál ten Paganini a byl druhý s tím kladivem. Tak jsem řekl, to si na to můžu vykašlat, balím to, budu hrát dál po těch hospodách za to pivo a za ten guláš a to mi úplně stačí. No jo, jenomže, ten, jestli jste nikdy ten pořád viděli, tak ono to byl každý týden jeden díl, 7 zpěváků a to bylo 50 dílů, 350 těch zpěváků se vystřídalo a vybrala televize Prima, to dělala, vybrala 7 nejlepších z těch jednotlivých týdnů a mezi těmi 7 byl ten Gott, co zpíval toho Paganiniho a vysílal se to před Vánocem a v porotě byl Valdemar Matuška, Helena Vondráčková, Marta Kubišová. Komřivo, to je sestava teda, to jsem zvěděl, co ten frajer, on to vyhrál. Tak jsem šel tenkrát za Jirkou Drincem, to byl muzikant, který hrál v různých kapelách, teď je ve skupině Zelenáči na basu. Říkám, hele, čověče, on tenhle ten Gott, který mě porazil v tom základním kole, vyhrál celkově jako mistra světa krále, Karu zadali mu korunu na hlavu. A říkám, jdi to porád, říkám, já ti založím kapelu a budeme hrát. No a založil mi kapelu Valda a spol. Tak jdem. Přátelé, tohle je Žlutá růže pro moji ženu a já bych vám rád zaspíval s mojí ženou Irenkou písničku o žlutých růžích v mém novém pořadu Jak si žije VVN. To je tvoje lásko. Děkuji, lásko. Večer s testou dát koňům k řece pít, v tom potkám holku hezkou, až jsem vám z koně slít. Měla kytku žlutých květů, snad růží, co já vím, znám pel hezkej ženskej k světu, ale tahle hra je pryč. Kde si kazíš smysl pro krásu, ať s tou, anebo s tou. Teď si říš, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš kolťák nízko u pasu, ať si třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád. Řekla, že tu žije v ranči, je sama s tátou svým a hrozně ráda tančí.
sní a rád, a že se dá i zavít, když si to bude přát. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou anebo s tou, když si říš, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš kotě místo opasu, ať si třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád. Hned si dala se mnou rande a přišla přesně v půl. A dole teklo Rio Grande, po něm měsíc plul. Když si to tak hlavně srovnám, co víc jsem si mohl přát. Ona byla milá, štíhlá, rovná, zkrátka akorát. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou, anebo s tou, dej si říct, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš kolťák místo u pasu, ať si třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád. Od tě do přístá do koní, jsem vodil vždycky být. A žiju jenom pro ní, a chtěl by si je zít. Když večer benčo ladí a zpívám si tu svou, tak pořád ducho hladí tu růži voňavou. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou anebo s tou, dej si říct, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš kolťák místo u pasu, ať si třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít. Prosím vás, jenom to pochopte, to, že mám rád Valdemara Matušku a zpívám jeho písničky, to vůbec není o tom, že bych se vůbec dovolil barvit jeho hlas nebo něco, protože je on jako zpěvák vynikající. Já mu nesal ostatní věci ani pochopníky, ale Bůh mi dal tuhle podobu a nevím, jestli z vás, jestli to lidé přejí, aby ho připomínal, aby to nevyužil. Takže proto dělám vlastně revival Valdemara Matušky. Protože za prvého mám rád a za druhý tak vypadám. Pospívání samozřejmě je to, že druhá věc, to si asi každý řekne jako svý za svý. Ale co bych já ještě k tomu chtěl dodat, že nesmírně si vážím Olgy Blechové Matuškové. Protože díky ní ten Valdemar tady přece byl o nějaký rok díl, než asi by byl, protože to, že se ona o něj starala a že vlastně pro ně dělala všechno, takže to prodloužilo jemu život a nám štěstí, že jsme na něj mohli chodit a poslouchat jeho písničky a vidět ho naživo. Co nesmírně si vážím, protože to, co ona předvedla v roce 87 v Americe a v Kanadě, když jeli to strašný velikánský turný, těch 25 koncertů, ona to odříla v dešti, ve sněhu, v ledu, prostě namanežerovala to všechno a tam si viděli na první barák a tam vlastně začali svoji americkou kariéru. Takže Olince Matuškový, veliká úcta, mám jí moc rád a pozdravuji vám na Floridu do Spojených států i Valdemara Georgie. Ahoj lidi, ahoj. No a to je takhle konec mého prvního dílu. Příští díl se bude točit zase za nějaký čas, myslím, že velice brzo. A mým prvním hostem bude Bohuš Matuš, zpěvák, hvězda muzikálu, hvězda český pop music. Takže vás zdravím a ahoj. A káru svou si táhl,